Jak se dostat na překrásné pláže Cala Brandinky a Lu Impostu? Směrem od Olbě použijte silnici SS 131. Po cirka 36 minutách jízdy odbočte v San Teodoru na silnici SP 110 a pokračujte několik minut k odbočce na silnici SS 125 a ta vás dovede k centrálnímu parkovišti. Pojedete prašnou silnicí až k závoře, kde si vyzvednete parkovací lístek a zaparkujete. Parkování se platí až při výjezdu. Parkoviště je společné pro návštěvníky jak Cala Brandinky, tak i pro pláž Lu Impostu. Pokud je chcete navštívit obě v jeden den, tak je toto ideální místo. Při vjezdu vás ukazatele směrují na parkoviště blíže Cala Brandinky nebo Lu Impostu. Důležité je si pamatovat, že na pláž se nedostanete bez platné rezervace, kterou musíte mít již potvrzenou online. Check-in point Lu Impostu se nachází po cestě od brány stále rovně. Vstup na pláž je na pravé straně a asistentům musíte ukázat svoji rezervaci, a to, že předložíte svůj vytištěný QR kód nebo ho máte uložený v mobilu. Po ověření vám bude připevněn pásek na pravé zápěstí, který umožňuje volný vstup na pláž a opětovný návrat. I tady platí, kromě jiných, tato pravidla. Kouření je povoleno pouze ve vyhrazených prostorách. Zakládání ohně, kempování a používání grillů je zakázáno. Domácí zvířata nejsou povolena, s výjimkou asistenčních psů. Odnášení písku, mušlí a kamenů je také zakázáno. Pokud vaše první cesta vede na pláž Cala Brandinky, tak se u brány po ukazatelích dejte doleva a zaparkujte. Na parkovišti jsou asistenti, co vám pomohou s parkovacím místem a informacemi. Po prašné cestě sejděte 2 minuty a jste u check-in pointu, kde opět ukážete svoji rezervaci v tištěné podobě nebo v mobilu, dostanete pásek na zápěstí a máte vstup volný. Pásek nesundávejte. I tady platí následující pravidla. Kouření je povoleno pouze ve vyhrazených prostorách. Zakládání ohně, kempování a používání grillů je zakázáno. Domácí zvířata nejsou povolena, s výjimkou asistenčních psů. Odnášení písku, mušlí a kamenů je také zakázáno. Na cestě zpět projedete kolem pokladny. Předložte parkovací lístek a uhraďte parkovné dle ceníku. Mějte po ruce vždy drobné. Děkujeme, že se díváte.